tady jako já tady nebyl žádný náplavový kůžel a nic, jako jak já to mám tady vykládat. To že... pak tam přejdeme. Přejdeme. Jo. Tady to bylo na té straně, tady se na tu stranu nešlo nic, to šlo. Prohlídneme právě to. Tam na ten, to šlo na ten náhon tam všecko. Jo, jo. No, to je zajímavý místo. Tohle. Tady to vlastně ten náhon ze Svratky na Matalův mlýn odtéká, že? No, to bylo to důmyslně vyřešený. Je neskutečný. Já jsme tady byli a Matal smutně koukal z okna na tu pohromu. No, jeho to tedy hodně vzalo právě. No jo, tak to byl, protože to byl děs. No, to byl děs. No. Tak se podíváme. Podíváme se až k Ústí. Jo. Tak jsme šli tak tady má, ne? Tak tady se proderem kopřivama trošku. No jo. No tak tady se porozhlédneme, myslím. Struska. Jo, to je Struska. Ze Štěpánovský železáren. No jo. A tady to dřevo mrtvé krásné. Opracované člověče. No to je teda paráda. To je asi do akvária. Že? No. No všem necháme to tady pro. Tak po delší odmlce jsme se vrátili k našemu putování přírodou Tišnovska. A to, jak jsme letos nazvali, k putování k pramenům. A pro dnešní krásný letní den jsme si vybrali putování k prameni Křeptovského potoka. To je taková poměrně krátká bystřinka, všeho všudy je dlouhá. Asi 5 kilometrů a ústí zleva do Svratky na Prudké. A my jsme právě v tom úžasném romantickém místě. Jsme tady vlastně už za ta léta v našem pořadu po třetí, ne-li po čtvrté dokonce. A budeme si povídat opět s doktorem Mojmírem Hrádkem, kandidátem věd, velikým to geomorfologem, který tady určitě uvidí plno zajímavých věcí. Jak se tady vzaly ty velké balvany, Mojmíre? Vlastně teď v posledních dnech neustále slyšíme o povodních, o mohutných povodních. Například teď byly naposledy v Jizerských horách bleskové povodně, které mají nesmírnou dynamiku a nesmírnou účinnost. A tady vlastně ty nánosy, tak to je rovněž důsledek bleskové povodně, která se na Křeptovském potoce udála v červnu roku 1986. Čili ten nános už je tady vlastně 24 let. Tady jsou vlastně vidět, že jsou tady velké celkem balvany, že některé jsou ještě větší tam prostě výše potoku. A to jenom ukazuje, jakou ten potok v té době povodně má obrovskou energii, že je schopen nést takové veliké břemeno. Že? Samozřejmě Svratka už část toho nánosu odnesla, protože ten nános původně skoro přehradil celé koryto řeky Svratky. Takže vlastně je to všechno důsledek jakési té dávné povodně, že? Která tady také způsobila lidem velké utrpení. No já si myslím, že především tedy velkému malíři ano. Matalovi, že ano, to způsobilo velké škody. Tady je kousek dál je Milín a Pila, vlastně to bylo, že? A ten osídlil jako malíř přítelná. Bohumír Matal, že? Matal, myslím, že v roce 1971 se tady odstl tento malíř města, že? A tady se vlastně ponořil do té přírody. A myslím, že tam nebyla i nějaká malá elektrárna na tom vybudovaná. No on si právě to obnovil a měl tam turbínku na turbína tom tam byla, že? No, čili no, vlastně to byla malá vodní elektrárna, no, že? Čili no. To vlastně takové pěkné zařízení. A ta povodeň vlastně ten celý náhon zanesla právě tady tímhle takovými obrovskými balvany a štěrkem. Takže vlastně to celé to dílo bylo vlastně silně poničen. My jsme tady tehdy to dokumentovali v tom červnu 86 jsme tady byli a tak jsme se tady vyptávali lidí vlastně na ty jejich zážitky, že tady vlastně taky je tady hájenka na Prudké a tam byl jasně hájný, který nám líčil tady jako jak vlastně to tady dunělo, ty balvany jak narážely o sebe,
a vlastně i tady ten most, který prostě tady... Ten je starobylý, na ten se podíváme. Ten starobylý most, který vlastně tady vede přes tu, přes tady to koryto toho Křeptovského potoce, tak potoka, tak jak tam ty balvany narážely do stěn toho mostu, ale přesto ten most, který to vydržel a přečkal až do dnešní doby. No, ono teď ten potůček sotva teče, že to je normálně no, takový ten letní průtok, akorát pro ty malé pstroušky, které tam bývají. Ale je to tok Bystřiny, takže on štaje sníh, že to nemusí zrovna být ty extrémní srážky, tak má vody dost a má veliký spád, že? Protože no, tady jsme v nadmořské výšce 300 metrů, možná 302 metry a on pramení v nadmořské výšce tak 620 metrů, čili to je na 5 kilometrech převýšení 300 metrů, to je hodně. My v rámci toho převýšení, totiž budeme dneska taky sledovat takový typický přírodní jev, a to je vegetační stupňovitost. Vegetační stupňovitost je vlastně odrazem změn klimatických podmínek s rostoucí nadmořskou výškou v přirozené vegetaci. A tady se nacházíme tedy v takovém společenstvu submontánního potočního luhu. Jsme tady ve třetím vegetačním stupni, který nazýváme Dubo-Bukový, podle tedy společenstev spíš na těch svazích. No a my postupně přejdeme přes čtvrtý bukový až do pátého jedlobukového vegetačního stupně, který označujeme jako první horský. A zase budeme hledat nějaké takové ty druhy vyšších poloh. Nebudu je slibovat tedy, už jsem to několikrát učinil, pak jsme je nenašli, ale pokusíme se o to. Tak já si myslím, Mojmíre, že se můžeme vydat. Jo. Na naše dnešní putování. No, můžeme se zastavit tuto náhonu, podívat ano, se, jak to tam bylo geniálně řešené. No. Že, a jak to vlastně ta škoda potom byla jako taková citelná, že? Proto. No, dívej se, tady je babika. Jak jsem hovořil o té vegetační stupňovitosti, a říkal jsem, že se ve třetím vegetačním stupni Dubo-Bukovém, tak toto, tento strom je důkazem toho, že v něm skutečně jsme. Hlavní druhy stromové toho submontánního říčního luhu jsou olšelepkavá, vrba křehká, jasaň, že ano. No a taky do toho na ta suší místa vnikají, zvláště typické pro ty náplavy štěrkovité, balvanité, vnikají javory. No a tady ještě roste náš nejteplomilnější druh z našich tří javorů, a to je javor babika, acer campestre, který už víš, než do třetího vegetačního stupně přirozeně nejde. No a je též zajímavé, je důkazem toho dávného hospodářství tady, extenzivního, je výmlatkového původu. Tady zřejmě bývaly pastviny, že tohle se vyřezávalo. No a ta babika má schopnost takhle krásně zmlazovat z toho pařezu. Dokonce tady vidíme takové srůsty, jak se ty kmínky prostě odíraly, to je pěkný. Na támhle ta olše taky bývala vysekávána, že tam má dokonce 1, 2, 3, 4, 5 kmenů z jednoho pařezu. Úžasný. Já bych tady ještě upozoril na jednu věc, tady si můžeme všimnout, že při patě toho kmenu jsou zase balvany, které vlastně ukazují, že vlastně ten strom tvořil určitou překážku, a když během té povodně se ty balvany tady zarazily a vytvořily tady takovej, před tím stromem takovou bariéru, že? To je taky ještě doklad té povodně z toho 86. roku. Tak. No tak toto je zajímavé technické dílo, Mojmíre. No tak jak jsme mluvili právě o tom náhonu, tak vlastně tady stojíme u toho náhonu a tady vlastně takové vidíme zajímavé řešení. Vlastně tady vlastně přitéká voda náhonem z řeky Svratky a tady vlastně se křižuje s tím korytem vlastně mimo úrovňově. No. A vlastně, že ta voda protéká, Svratecká protéká pod tím korytem vlastně toho Křeptovského potoka. No a vlastně během té povodně vlastně takto ten náhon vlastně byl zanesen. Vidíme, že jsou tady prostě navršené takové valy, prostě jak se potom to, ten náhon obnovoval, že tak vlastně to vlastně ty bagry to tady museli ten materiál všechen vybrat a vlastně navrstvit to tady vlastně po stranách, že tady vznikly takové mohutné valy. Takže to je taková ukázka takového pěkného technického díla.
vlastně, které tady vlastně bylo během té povodě tak jako vlastně poničené. Ale obnovené a nevíme, jestli to ještě funguje, ta elektrárna, no, asi tak ano. Podíváme se. Budeme pokračovat. Musí být tím neřádem. Aha. Tak tady likvidovali křídlatku, člověče, to si připadám jako na Podbeskydské řece Morávce, kde bádám už čtvrtý rok. Tady to taky ošetřili Roundupem, herbicidem, a ona zase raší totiž. To je nezmar, hrozný. No ale ten oblouk je krásný, Mojmíre, co? No tak jsme prošli tady vlastně tím korytem Křeptovského potoka a viděli jsme tady jinak, že tady vlastně původně byly, že to koryto bylo obezděno vlastně takovými kamennými zítkami, že to muselo být původně velice, velice pěkně tady upravené a že samozřejmě ta povodeň to poničila. A pak tady vidíme teď to klenutí toho mostu, že, o které nám tady teda v tom roce 86 Hajný vyprávěl, že vlastně ten most tady stavěl nějaký italský stavitel, který stavěl v Alpách mosty. To je dělané z kamene, z místního tady, z těch deskovitých bloků. Jo, bohužel, to bylo ošetřeno, omítnuto, takže vlastně ty kameny se jako v tom, jsou jenom tak jako v náznacích vidět, ale vidíš, že to je z kamenných. Je to hezky, ten oblouk je krásný. To je velice pěkná stavba. Mm-hmm. A že ta teda odolala té povodní teda, že to je jako takové dílo bytelné, no, které ještě přetrvá určitě ještě další století. No já si dokonce vzpomínám, že hned nad tím mostem, to je taková plošinka, taková niva malička, tam bývaly dětský tábory. Jo. A jasně, ten rok to ještě stačili evakuovat a od té doby už tam nikdy nebyl právě. No. To zarostlo. Že to je prostě jako, bylo to jako vyhodnoceno, no, že to je nebezpečné místo. Jistě. Tak most podejdeme, moji míre. Podejdeme. To je krása. A to tady zápůjdu první. Prolezeme kopřivama. A nedá se takhle nějak tady to? A tady to mrznem. Je to náročné, je to džungle. Ale tak to má být kolem toku. To tady jaký ta babíka? Bodlar, no tady ještě, ona jde až do Křeptova totiž provází. Aha. Tohle údolí. A pak se ještě i svída krvavá, jo, jako teplomilná dřevina. Aha. Poměrně. Jo, no to je krás. No jo. Dívej se, to je krásný, tak opravdu. Tak to Bystřina, no? To je podobně jak Chlébský potok. Ano. Tak jsme se odstli necelý kilometr od ústí, jak tady dumám, nad mapou, už v tom zaříznutém údolí hlubokém Křeptovského potoka pod Bělčí. Vidíme kolem sebe v levobřeží potoka smrkové porosty, ty jsou umělé, ale v pravobřeží to jsou právě ty nádherné přirozené porosty třetího vegetačního stupně, čili převážně bukové, ale ještě je tam vtroušen dub. A protože jsou tu sutě, tak jde do toho hodně lip a místy i jedle. Ale jinak tady je velice takový zajímavý objekt, že ano, objekt tedy, který vybudovali lidé, no Mojmíre, ty o tom víš určitě více než já. To je vlastně objekt štoly Výrského přivaděče, čili vlastně je to soustava štol, které vedou až tady, jsou raženy až od údolí Svratky u Švařce, čili vlastně to je tam kousek nad Štěpánovem, kde tam vlastně ta štola hlavní tady začíná, že vede vlastně až ten úsek až sem a tady potom pokračuje až ke Štěpánovicím. Měl jsem možnost se do těch štol dostat, vlastně tam v té části od Švařce, tak tam ten tunel byl ražen, prostě ta štola byla ražena přímo ve skále razícím strojem, razícím štítem, a tam byly natažené koleje, čili tím vláčkem pod zemí jsme jeli až vlastně někde do tady těch míst.
Takže bylo krásně vidět taky ta geologická stavba, vlastně jak jsou ty horniny tady zvrásněné, bylo to teda úžasný pohled na ty vrstvy. Ovšem tady jako to údolí toho Křeptovského potoka to zasáhlo, tedy bych řekl velice negativně, že protože tady právě tady kousek nad námi, tady byly nádherné peřeje, že takové stupně, kde ta voda přepadala, v takových se tříštila, vlastně tak bylo to nádherné místo, tak bohužel to tím zaniklo. Koryto tady vidíme, že tady je vybetonované, regulované, takže tady i krásná moderní silnice asfaltová. A vzpomínám si v tom roce 1986, jak to tady vypadalo, že ta silnice vlastně úplně zmizela a že tady byl pouze nános kamení, nános balvanu a silnice nebyla. A potekl pouze postali tady jakýsi takový potůček. Tak, musíme k pramenům, Mojmíre. Pramenům. Tak. Já ještě nemám dneska hůl. Jak Krakonoš. Tady, řekl. Vhodná. No, tak konečně půjdem trochu do terénu, Mojmíre. Tak, trochu po terénu. Tady ten svážek slezeme. Tak tady jsem měl takové houbařské, hříbkařské místečko. A všichni říkají, jak to leto zvalí zrovna v tyto dny. Tak tady nic jak, nevím. Jak kde? No jo, kde, ano. No tak tady jsou nějaký holubinky. Holubinky rostou, to znamená, že porostou i hřibky. Tak je můžou být vyzbírat. Tady mě to úplně zavonilo, takové hřibovitě. No jo, tady nám to bublá, naše bystřinka. To je pěkné. Tak naše dnešní třetí zastavení je už tak v polovině toku Křeptovského potoka a ostli jsme se uprostřed síkořských lesů, které tedy v tomto místě jsou převážně smrkové, tedy kulturní, ale s příměsí buku nebo aspoň s podrostem svědčí to o tom, že tedy jsme v oblasti původních bučin, ve čtvrtém bukovém vegetačním stupni, čili už jsme se odsli z toho třetího dole ve čtvrtém. A tady nám to ukazuje i vegetace trochu, ono je vždycky zajímavé jít proti proudu potoka, protože aspoň v těch světlinách, i když je to zataženo a v podrostu často nic není, tak aspoň v těch světlinách těch druhů je plno. A my zde určitě najdeme, jak se dívám, tamhle je ve svahu, ale tady taky takovou trávu, velice nápadnou, trsnatou, širolistou, mohutnou, a ta se jmenuje kostřava lesní, nebo kostřava nejvyšší, Festuca altissima, a to je právě druh, který roste od čtvrtého vegetačního stupně výše, optimum má tak v tom pátém vegetačním stupni. Tak to je velice pěkné. No, geomorfologicky je tady něco zajímavého. No tak tady vlastně jsme už ve svazích toho síkořského hřbetu, že toho takového toho dominantního, který tady vlastně vytváří takový hlavní útvar přírodní, že? Takže vidíme, že to koryto vlastně je tady zaříznuté do těch svahů. Vytváří prostě ty svahy jsou velice strmé. A právě si vzpomínám v tom roce 86 po té povodni, že to tady bylo taky velice intenzivně modelované těmi svahovými procesy, že tady byly i sesuvy, že které vlastně jako do toho koryta sjížděly, ta silnice byla také tady silně poničená. Vznikla tady řada takových nových strží, že tady vidíme, že tady přichází jedna strž. Tady vidíme všude kolem sebe takové, na té cestě vidíme samé takové placaté kameny. Bítežské růly. No já pamatuju, že tady byly, ale to bylo dávno před tou povodní, že tady byly dokonce takové kaskády z nich, jako víš, a pod nimi takové tůněčky drobné, a tady jsem jednou chytil takovýho pstruha. To je typický živočich, tak toho čtvrtého, pátého vegetačního stupně. No, zkusíme jít dále k pramenům. Plno kytek zajímavých.
No, tak tady někde. A tady ještě teče voda trochu, dívej se, jo. Tady teče. Je vidět pohyb furčící vody. A dívej se, a tady už jde rašeliník do toho. Aha. Dívej se. No tak to už je takové typické. No jo, jak je tady prameniště podhorské, že? Tak to už je teda skutečně. No. No jo, tady taky. Dívej se, tady kruštík. Do toho krásné, už odkvetlý tedy. Jak je ta, ty druhy jsou vždycky zhromážděny na těch vlhkých stanovištích. No, tak toto bude pramen, ne? To mojmile, myslím si, že jsme doputovali k pramenům. Že jsme došli k pramenu Křeptovského potoka. Ano. Ono tedy zvlášť při jarním tání, že? Po vydatných srážkách, tak tady je taková, bývají takové vějířovitě se zbíhající potůčky, ale ty jsou dneska na vrcholu léta tedy vyschlé, takže takový trvalý pramen je rozhodně tady to. A já si dokonce myslím, že to kdysi bylo upraveno jako studánka, že se to zazemnilo. Já si to taky myslím. Ale tak, ne že bych to pil, ale aspoň smočím ruku, aspoň se opláchneme. Opláchnout, spláchnout prach. Ach. No a samozřejmě je to zajímavá vegetace. Tady ta travička úzkolistá, to není tedy pravá tráva, je to ostřice, a sice ostřice řídkoklasa, Carex remota, a to je právě pro to prameniště velmi charakteristické. No a co je to velmi krásné a svědčí o tom, že jsme se odstli už v pátém jedlobukovém vegetačním stupni. My jsme tady v nadmořské výšce těch 600 metrů zhruba už. Tam byl dole čarovník pařížský, kdežto toto už je čarovník alpský, Circea alpina. Úžasné, tady někde ještě tak špinavě bílé kvete. No a jak to voní, co? Taková ta. Že je tady samozřejmě řada mechorostů zajímavých, tak toto je například rokytník skvělý, krásně vonící. A když budeme hledat, tak určitě to už bude i rašeliník nějaký. No, tak to by rašeliníky to jsou druhy, které právě začínají v takovém tom podhorském pásmu. No tak tady to už je takové rašeliné, tady jsou ty ostřice, ty taky vlastně doprovází ta rašeliniště, ano, ne? Ano. No. Čili tady uprostřed těch kulturních smrčin, ale ten smrk tady už velice dobře roste, protože tu má dostatek vláhy, že jak půdní, tak vzdušné, to není jako u nás dole na Klucanině, je velice kvalitní. Dokonce tady ta pánev, jaká si musela bývat uměle odvodně, a tady je vidět, že dokonce až tam nad silničkou, že to byly takové umělé stružky. No a ty původní lesy, ale tady nebyly smrkové, to byly jedlové bučiny jednotlivě vtroušeným smrkem. No a tady kolem těch rašeliniš samozřejmě byly takové prameništní jasanové olštiny. A ty jsou tady dodnes, takže to, když jsem tady mapoval, tam nevidím jasan. Tak to jsem vybral jako takový velmi významnou lokalitu, jakých je tu už málo. Mimochodem z jara nám tu kvete i bledule jarní totiž, bledule jarní, kterou známe masově z toho údolí Chlebského potoka, ale tady je také. No a dokonce tu roste, ale zase jsem ji marně hledal, už leta slibovaná věsenka nachová Prenanthes purpurea. No ale vidím, že nám není souzeno jim. No, třeba tíšnovským televizním divákům ukázat, ale možná ještě ano. Tak já si ještě jednou omiju tou krásnou vodou. No, já bych tady jen tak doplnil, že právě po té povodni v tom 86. roku jsme tady dělali taková bádání, jak vlastně voda stéká po těch různých površích. Tak vlastně potom je hličí, ta voda prostě stéká. Se nevsakuje. Když je větší vrstva jehličí, tak ta voda potom teče a nevsakuje se. Když to v těch bukových porostech, ta voda, jak jsou ty listy vrstveny, tak ta voda vtéká prostě do těch prostor mezi těmi listy a prostě se ztrácí a vsákne se. Kdyby byly vlastně tady ty přirozené buky,
smrkové porosty, tak vlastně do těch vodních koryt by se dostalo té vody minimum. Málo. A jakmile jsou ty smrkové, tak vlastně veškerá ta voda skoro z toho jehličí steče do těch vodních koryt a potom samozřejmě ty následky jsou potom na těch dolních tocích, teda potom jsou skutečně velice, velice, velice kruté někdy. Na to téma se dělali veliké výzkumy, no, že ano, takže při určitých, když jsou ty srážky už hodně extrémní, no, tak, jistě, no, tak ani ta přirozená dřevinná skladba prostě. No tak samozřejmě. Jo, je o trochu lepší. Ale sníží ale se to prostě. Trošku, to, ano, že? Ano, no, jistě, že. Jistě. Prostě ten les má zásadní význam pro odtok, pro odtok vody, že? Ano. To je jasný, že? To. No, a my jsme právě na takovém krásném místě, kde je těch prameniš tak rozseto, že? Ale považujme toto za hlavní prameniště Křeptovského potoka a za vyvrcholení dnešní. Naší. Jo, tak já si naši tak, to musíš, moje jde, to musíš. Já tež si musím ten prach, který nám smáčel jako... No, až budu mít v důchodu čas, tak se budu věnovat obnově takových studánek. Tady z těch placáků by se dala udělat pěkná studánka. Tady to spolu někdy vybudujeme. Tak, no. To bude krásné, už se na to těším. Takže dolů od pramene. Dolů, budeme se vracet. Tak jo, že kudma, to je důvod, musíte, tady se nedá hned vylézt asi. Radím neměl dva měsíce co dělat, tak furt přemýšlel, jak nás bude tyranizovat. Teď je náročnej. No.